Tam z nich má ten blade, ten je dobrý, že jo? Napiš, uby si. No tak ten mod ne, no. Ar. No, no. Takové mody napiš. No, nice. Jaké hh? Dobrý. Ne. A teď ještě he. Je tohle. Nice. Dokázal jsi to. Zvládli jsme první část. Dobrá práce u Bizy. Takže, co pojedu? Asi... Tyjo, pojedu asi spam? Prison Rage Simulator? Jo. Prison Rape teda. Tak když tak buildrovi máte, v hrdinovi máte ready tlačítko. Tak kde pak jsem? Ve full to hrát jsem dlouho nezažil. On koupil patenta už, jo, přímo. Jo, já jsem tady skřípnutej, ne? To si říkal, že budete rád potom prison break, jo, znáš to? Utíkáš z vězení. Hrdinu ovládáš tam jako normálně už tak. Jdu na něj, jdu na smrdy všechny. Já bych mu jako napsal, ale úplně nemůžu. Jo, napiš mu to teste. Tak napiš mu, že je idiot, tak on to nevíš, jo, to hraje poprvý. Jako ne každý to hraje, ty vole. Všechny mapy. Nemůžeš tak dát, ty vole. To nej. Tak už tady farmím. Tady farmím ty smrdy. Tady je střípnuté ale trošku. Mohl bys nemám moc jednotek. To je věžka, že? Jo. Jsem postavil blbě, ale je to. Ne. Pojďte, tak. Jakub. Ty si koupím nějaké jednotky, no. To je hrozně náročný, tyjo, jako mikrovat to. To s tím dnem. Že den jako furt, permanentně. Jako ta aura, co mu dávám těm jednotkám, není špatná. Mám full rangedy. Tak. An excellent plan. For my ancestors. An excellent plan. Ještě. Ten melej. Damage. Mrdý. Neutoč to.
Tak jo. Jako šel bych do toho midu, no, ale... Co? Dám trolem jamňu? Ten chudák netrol ho, tyjo. Olčí, respect? What? To znamená? OK, jdu na něj. Jdu na něj. Takhle vím, fanboy je taky word. Fanboy. Ten to byl instarable docela. To dám, ne? Neměl by být problém to hledat. Nice. Jeden. Jo, zabijte mu hrdinu. Oportunista? Oportunista? Jestli vozík není oportunista? Záleží. Záleží, jak to vezme, no. Záleží, jak se identifikuješ. Že tu hlavní může taky ovládat, pokud se vlastně třeba hrát a podobně. Nice. Tam tři pod sebou a test... Laguje to? Asi máš slabý komp. Nevím, mi to nelaguje. Nebo možná internetem tě laguje, ne? Internety. Jak ono tady je hodně jednotek, no, tak no, to je jako... Občas může zalogovat. Tady nedivím, že jo. A to tam není asi nic to. Není tak zvláštní asi, ano. Vylepším si bejsku. Boh ví, no. Jdu pomoct se nalevo, týpkovi. Prostě tady nejsou pingy jako v lolku, že když tam jdeš. Třeba. To se hodilo. To je nějaký flank tady. Okej, okay. Otočíme to. What the fuck? Ty musíš pryč, ale to byla rychlý docela. Ty zavolala to, jo? Mamka. Blbý, no. Dobrý, já bych třeba utek. Dobrý, podařilo se mi to. Jdeme dál. Snowball. Na čemu tělo?
Až tak, jo. Tam ti na pomoc, aby si tam jdu. Tam ti všechno. To je jako se tady vyrojel někde. Odnikud. To ještě můžu upgrade, no. Vorglem, to je docela silná jednotka, koukám, nice. Taky netkrám. To bylo, nám to dá obrazovku na to. Okej, další. Ten to posral. Tak jdeme doprava. Proti Jakubovi. Jakub je hnedka tady, jo, jako kdybychom ho dobili, tak tři pod náma. To je taková kavá nabídka, že to nejazdou odmítnout. Ta Squatch. Tak jdeme. Jako ještě hodně lidí mě může repelovat, což je velice nepříjemné, ale musím to pohlídat. Já budu dušku base, aby mi to nepadlo tak rychle. Testík, jo. Učí jako, jo, on je pod hnědým, takhle. Asi, že Jakub je ten hlavní. Takhle to se zabírá. Ne, jako... asi chtypnu. Navadí. Jdu pomoc. Proti testovi. To je antitest defenzíva. Nebo spíš ofenzíva. Morlock Mutant. To se ten je rozlezá teď. Je nepříjemné. A zprava za ten hnědej, tyjo. Já to nedokážu defnout dvě strany názora. My jsou hrozně silní. Já budu proti 46 lidem naraz a... Když se dá, že tady koukají... Ty nahoře se na ty slabí, ne? Oni nic nedělají, oni přijde. Vůbec si defuj to, za každou cenu se musíš defnout. Ty musíš jen defovat. Mika konečně ukazuje, co dělá silnější pejsek. Jako teď, hele, teď je to vyrovnaný, 3-3-3-3. Jako je to láska, no, asi jsem silnější teďka v této situaci tady já. Nice. Musím dál. To kde takhle hra, jo. Aspoň na goldy z toho.
A já si aspoň, že tohle jim nevyšlo. Tak, že to chci možná trochu věci, no to je. Jste to vyhýlovat. Tam hodí do piče. Možná vyhraje ten Agustino. Tam se vyhraje ten Agustín. Kdyby to navíc líbnul spojenec, tak to vyhraje určitě Agustín. A se osral, že je submisivní a bývá dominován často, tak to radši líbnul, protože neunesl být dominován. Tak moc. Tady v této hře prostě nebyl alfa samcem, no. Asi to nedáš, Songu. Ježiš. Ty nic neděláš, ty se jenom vezeš, ty se jenom necháš dobít a vezeš se na ostatní, že jo? Hm. Jasně, že vyhraješ. Augustin vyhrál, no. Bohužel, nedá se nic. Je to líbnul spoluhráč, no. Taky úplně nepomohlo. Aspoň už tě nemůžou rebelovat. No, to je super, no. Nemůžu rebelovat, tak to lípne, no. To je super. To je výhra, no. Ber to pozitivně, aspoň už ti nemůžeš rebelovat, když to lípne. Jasně. Tak vypím se tady a budu si farmit. Tak. Pěkně se tady zakempím. A můžete přijít.
jednou Ayla v Siberia. Jež, no hej. Já když čekal na test, na covid, tak jsem říkal, že, říkal ve frontě, že jsem pozitivní člověk. Jo. Já si nejsem jenom jistý, já jsem pozitivní. Ty říkal? Přeskupit. Tak, takže na to není více, ale goldo, když máš větší level a podobně. Bylo lepší. Bylo by to lepší trošku. Víc balanced. Research complete. Jo, další den, další. Stále stojíme. Víš ten strong. Jdeme dál, sedu na to. Jdeme fightit. Dobře, dobře, tohle zase už nedám. Jak se máš? Jo, jde to no. Mám hlad. Celkem. Už, ale jinak dobrý. Jinak jsem se vyspál a všechno. A vyspanej a tak. Které. To už nedávno. To už byl last ten, to nedal jsem to. You'll never take me alive. Jo, jsem poslední. Přesně jsem warlord. No, warlord.